ta stavba vždycky pro ty lidi, co mají rádi přírodu, vypadá děsivě. A tady nám vykupuje další meliorace. Vidíte, už je poměrně zanesla. My ale nechceme, aby ta voda rychle odtekla. My naopak chceme ji tady co nejdíl zadržet. Jsme v okřadech Jablone a je tady krásně. Mě to vždycky znovu překvapí, protože tady je fakt krásně v každém ročním období. Ať jste tady na jaře, když to nádherně kvete, v létě, když se prodíráte dřevinama a musíte, je to taková džungle. Na podzim při těch deštích, když zase stoupají mlhy, anebo teď, když je to krásně zasněžený. A když přituhne ještě malinko víc, tak se tady bude dát i bruslit. No ale mokřady Jablone, tadyhle to místo, u zámku, už znáte. Ale my máme teďka skvělou zprávu, protože se začínají kopat mokřady druhá část a do té vás dneska vezmeme. To je ta část, kde vzniknou mokřady dvojka, kde bude hloubená soustava tůní. A to, že se tady můžeme takhle teďka rozhodnout, je za příčinu tím, že jsme to tady těsně před chvílí posekali. A konečně se tady otevřel rozhled na místo, kde vznikne druhý ráj, druhý mokřad Jablony. Tak tady v tom rovinatém prostranství určitě ta řeka krásně meandrovala, plnila se tady tou krajinou. A pak přišel člověk, potok narovnal, zahloubil a ty okolní pozemky odvodnil melioracema. Co jsou to meliorace, to vám za chvíličku ukážu. Pojďte blíž. Meliorační trubka. A takovýhle melioračních trubek je naše krajina úplně plná. Většinou bývají třeba na hustotu až 5 metrů od sebe. A ty se dávaly do krajiny, aby se odvodnila a aby se tam dalo hospodařit. Dneska už se na tom nehospodaří, protože se zjistilo, že kolem těch vod prostě stejně je mokro, stejně se to nedá obdělávat velkýma těžkýma strojema. Ty místa většinou zarostly, jako tady třeba tím rákosem, který vysloveně indikuje to, že tady je nízko podzemní voda. A vlastně v létě se tady nedalo projít, protože to bylo totálně porostlý tím rákosem. Zároveň ten rákos je taková monokultura, nemáte tam moc víc kytek. Takže my jsme vybrali část, o kterou se budeme starat tak jako odpředu. Dalším způsobem, kterým se krajina odvodňovala, jsou takové meliorační příkopy nebo strouhy. A úplně nejlíp je to vidět po tom, co se to posekalo ze záběru z dronu. A tady nám vykupuje další meliorace. A vidíte, už je poměrně zanesla. Tady můžeme vidět tak jeden z těch příkopů, který nám tenhle ten pozemek odvodňuje. Přestože dneska to působí poměrně přirozeně, připlosím to úměrný kanály a to právě vidíte krásně z těch záběrů toho dronu. My ale nechceme, aby ta voda rychle odtekla, my naopak chceme ji tady co nejdíl zadržet. To znamená, že ty meliorační příkopy přehradíme, uděláme na nich přehrážky, vybudeme tady soustavu tůní, tím se zvětší retenční kapacita toho území. Vlastně to bude trošku připomínat to, co tady bylo kdysi, protože když tady mohla ta řeka meandrovat, tak tady vlastně tvořila slepý ramena a ty slepý ramena jsou vlastně takový tůně. Takže to je to, co tady chceme, aby tady vzniklo. Doteď jsme mluvili v budoucím čase, že to tady bude, ale ono už to tady bude za chvíli, protože my už jsme začali se stavbou, takže v tuhle chvíli se tady dělá vlastně přístupová cesta, po který se bude odvážet ta hlína, která se z těch tůní kope, protože tady jsme v záplavovém území, takže ta hlína se tady nemůže nechávat, ale pěkně se odváží pryč, zase na jiné místo, kde se s ním bude dělat park. To si ukážem později. A zítra už bychom začali kopat. No tak paráda, tak já zítra přijedu. A ono vždycky u těch prvních dní je jako tlačený budu. Jasný, a jak vlastně srob sladíme, no, jak to má sladíme vypadá, to, jak to má vypadat, tak potom třeba bude vždy. Ta stavba vždycky pro ty lidi, co mají rádi přírodu, vypadá děsivě, ale to je vždycky jenom to přechodné období.
A potom, až se tady vyhloubí vlastně soustava těch 20 tůní, tak se ta cesta zase zbalí a odvedete se a zůstane tady jenom krásná krajina, která se během jara zatáhne a bude to moc hezký. Tady kluci, do Renaultice, my to vozíme se. To je vytyčení těch tůní, ty červený, ty označují střed tůně a ty modrý, to jsou zase kraje tůně. No a potom se ten Bagrák ještě podívá do projektové dokumentace a už ví, jak to má dělat. Doteď se tu dařilo hlavně divočákům a rákosům a teď se k ním ještě přidají hadi, žáby, čolci, ďáblíky, kosatce, no prostě to tady bude úplně nádherný. Vznikne to tady díky operačnímu programu životního prostředí, dotačnímu programu Libereckého kraje a mnoha dárců, kteří nám přispěli na výkup těch pozemků tady.